Takže čau lidi, my jdeme na prozkoumávačku. Ne, neodnášej se, ty vole. Proto. A já můžu dát něco vystřelovat? Ne. A zrovna mi do live streamu, kam zavolala mamka. Ok, takže my jdeme do strašidelného srázu se všichni posrat. Já doufám, že to bude mít zvládnutí hodně. Mám asi 5. A když tak, tady na to video dejte like a odběr. Ty neumíš počítat, děti na tady 6, ty vole. Ale já jsem říkal, že mám 5 odběratelů a prosím, byl bych rád, kdybyste mi dali ten like a odběr. Chci dát aspoň těch 10 odběratelů. Hej, čumte, první zvláštní věc, železo, které vypadá jako krumpáč. A sklo. Jak to ukáž na tom YouTube, ne? To se samo od sebe hejbe. Ty normální, kámo. Kámo. Ty vlastně bude. Já jsem posranej, vole. Jak Jdeme vy. tam dolů, nebo jdeme tam v té chatě? Ale Tam budeme v té chatě, tam bych v té chatě. Tam bych nešel. Ne k té chatě, ať tam Filip jde poprvé. Jo, víš co, ale tam a teď si jak jsme natáčeli video, taky, No co? no tak tam někdo byl. Když tak já se jmenuji Tam někdo Lukáš byl a tenhle týpek, tak Menivec. Menivec. Já No, já se teda jmenuji Profi Team, ne Lukáš. Se jmenuji Profi Team. To mě tak zajímá, vole, že žereš náramek. Okay. Neboj, vole. Pojď kapku kousek dolů. Bičku, zrej. Tam někdo byl, tam někdo prošel. Tam někdo prošel. Tady bych se mohl propadnout, že by to byla pás. Hej, toč, Filipe. Hej, tamhle je hrnec. A co se usral. Fakt? No, tamhle je hrnec. Tam ty jsi tam ustal? Co? Ty jsi do toho ustal? Do toho hrnce? Ne. Do toho videa jsem si usral. Já kecám. A jen ty natáčíš? Jo. Já kecám. Jo, ale víš, že oni nic nevidí? Komu jsem mu říct kousek stromu? Ne. Ukáže to někdo? Ukáže to někdo? Ano, žije. Ne. Nežije. Ty jsi to už sežral? Je tam nahoře, tady tam máš takovou baráky. Ještě tamhle to už Neboj. Vole, když jsme tady všichni pohráme, my jsme šli až k tomu dozadu. Lidi, jenom menší reklamka na kanál. Kanál Menivec, dejte prosím odběr. Děkuji. Mám jenom 12 odběratelů. A my pokračujeme ve videu. To zrejte, kámo. Tam něco prošlo černýho. Mě by zajímalo, proč to mají takovýhle. To můžou prodat a vydělají si. Tam je fakt bonžíte. To zrejte, kámo, tam něco prošlo černýho. Jdeme. Buďte tady, ty vole, to byl klacek. Ne, ale ten klacek někdo sejmul. Je to z vás debilů. Je tady někdo? Lidi? Ne, není, vole, není. Vole, představ si, že v této hlase nikdo není. Je to už slyšel nějaký dupnutí.
A ty vole. Cože, kde to jsem? Co tady sakra dělám? Z cizím baráku jsem postavila potichu. Proč tu jsem takový Nevím. Neslyšela, čemu já už je to asi kotu. To měli tady komáři jako opadek. Pojď, kámo. Já jsem myslel, že někdo nechcel. To měli tady komáři jako hovno. Tam někdo je, tam asi někdo bude. Kamo, já jsem teďka slyšel, jak kdyby někdo... Čas chličky jenom, jo? Kamo, já jsem teďka slyšel, jak kdyby někdo řekl... Kamo, to jsem slyšel. Ale ne, to jsem slyšel od toho baráku. To jsem byl já, ty demento. Ty tak funkční traktor, Jo, my jsme ho rozmlátili, takže už to není funkční. Uměl jsem to sejmout. Já bych to přiznal na YouTube, že jste ho rozbili. Ne, rozbili. Hej, profotíme. To tady odpaloval. Vidím synku, je to synka. Fakt. Policie České republiky letí sem. Co to bylo? Jejka! No on nedrh. Ty vole, co je? Tam někdo takhle vyskočil z té chaty. Profetíme, víš o tom, že natáčíš a natáčíš jenom zem. A nic důležitý. Ano. Natáčení, ne? Jich zaberli. Není zaostřený. Kam nechci tady trčit tam? Kam? Rozumuj tam, jak se někdo kam nejde. Davide, nevadí ti, že budeš na videu? Ne. To byl portál. Okay. To je portál. Já jsem portál, ty. Ty se jmenuješ na YouTube portál? Ne, já jsem jmenuji Profitým. Ale on je portál. To jsem jel já. Já mám jednou kos. Já mám jenom kos. Co? Tam někdo byl. Já ho tam viděl v té chatě. Kde portál? Tam v té chatě. Natáčíš zem zase. Mám dlouhý kácek, jdu na něj. To mě rozmlátit. Hej, neuděláme už druhý pár na můj kanál. Ne. Part 2 z toho pohledu. Minevec. Part 2. Možná se ještě dočkáte ode mě ještě jednoho videa. A čau.